Dneska se jistě pobavíme. V podmořském akváriu uvidíte spoustu zajímavých ryb. Bude tam i zlatá rybka, jakou máte od doma? Tam určitě uvidíme daleko větší, než je ta moje, viď, tati? Máš pravdu, pojďte, musíme koupit lístky. Chtěl bych vidět žraloka. Já zase velrybu. Podívej, jak legračně plave, tati. Klaudie, koukni, že se ti tyhle rybičky líbí, viď? Nejvíce jí líbí ty želvičky. Mami, nekoupíme jednu želvu Klaudii k narozeninám, určitě se jí bude líbit. Ano, a mohli bychom jí dát do tvého akvária. Líbilo by se ti to? A moc, a kde si ji pořídíme? Brzy budeš mít narozeniny, počkej a uvidíš. Jupí, už se těším. Ty ale vypadají dost divně, co? Jak se ta ryba jmenuje? Ta šedivá, to je kladivoud. A tamta zase rejnok. Ty jsou ale legrační, to je jako kdyby měli nějaký převlek, moc se mi líbí. Tati, a co je v tom akváriu tamhle? To je ale strašidelná ryba. Ta se jmenuje ježík. Na co se tu díváte? To je ježík, vidíš? Ale ne, chudinka je tam úplně sama. Možná, že se nesnese s jinými rybičkami. Ne, podívejte se, kluci. Ona si tu našla kamaráda. Jak se k sobě tulí, asi jim bylo smutno. Mami, můžu tobě a Klaudii ukázat ježíka? Samozřejmě, ukaž Klaudii ty legrační ryby. Myslím, že se jí tahle ryba líbí víc než želvičky. Tak bychom jí mohli vzít jednu domů, co říkáte? Ta velryba musela být veliká, podívejte na tu kostru. Máš pravdu a patří mezi ohrožené druhy. Víš, Teo, co to znamená? Že jich je na světě málo. Ano, žije jich jen pár a to znamená, že je musíme chránit, aby je lidé nelovili. Teo, chtěl bych se podívat na ty lodě, půjdeš se mnou? To je dobrý nápad, Pavlíku, lodě mám rád. Ne, Klaudie, na to nesmíš sahat. Jsme tady, Teo. Mami, co Klaudie dělá? Chce sahat na ty lodě, protože si myslí, že jsou to hračky. Neuvědomuje si, že jsou staré a křehké. Viď, broučku. Podívej se, kolik mají plachet. A koukni, mají i kanóny. Tati, jak se vůbec tyhle staré lodě pohybovaly, když nemají motor? Vítr se jim opíral do plachet. Chudáci námořníci, když bylo bezvětří, to se pěkně nadřeli, když museli veslovat. To je neuvěřitelné, jako bychom byli na mořském dně. No ano, díky tomuhle skleněnému tunelu jsme teď pod vodou. Podívejte na ty různobarevné rybičky. Líbí se ti ty rybičky, viď, Klaudie? Trochu se těch velikých šedivých bojím, mami. To jsou žraloci, Pavlíku. Klaudie se těch žraloků také bojí. Neplač, Klaudie, nic ti neudělají, slibuji. Ti žraloci se nedostanou skrz ten skleněný tunel. Jsme v bezpečí, Klaudie. Vidíš je? Já se jich bojím. Teo! Co kdybychom se šli podívat na delfíny? Ano, z delfíny bude legrace. Slib mi, Teo, že nás nekousnou. Podívejte se, jak se jim to skákání líbí, jsou tak šťastní. Mně se nejvíc líbí ten s tou skvrnou. Ten skáče vysoko. Výborně, bravo, opakovat. Bravo! Výborně. Nechcete, kluci, vidět, jak se krmí delfíni? Bezva, prosím. To bude zábava. Tady máte. Mohl bych si taky zkusit je nakrmit. To víš, že můžeš. Tady máš. Je to dobré? Viděli jste to? Myslím, že se spřátelíme, že ano? Můžu taky nakrmit delfínky? Dobře, dej jim tohle. Pojďte sem, pane delfíne, máme pro vás dobrou rybu. Sem ke mně. Jejky, myslel jsem, že mě kousne a pak jsem to upustil, najde to. To víš, že ano, delfíni jsou velmi chytří. Podívejte se. Sláva našel to, hurá! Skvěle! Nádhera! Je bezva!
poznávat svět a svými příběhy nudu zahánět. Dneska se Teo vypravil s celou rodinou do podmořského akvária. Byl to fascinující den. Viděl želvy, žraloky, kladivouny a kostru obrovské velryby. V podvodním tunelu pozorovali spoustu mořských živočichů. Nakonec je čekalo překvapení v podobě krmení delfínů. Teo je prima kamarád, ten každého z vás potěší. Pojďme si s ním hrát.